Když jsme ve svodidlech. Tak ten kačírek naštěstí brzdí hodně. No to jo, ty. No, jsem čekal, kdy bude ráno. No. Jednou jsem zůstal na trati, jednou tráva a jednou kačírek. Super výlet. Naštěstí jsme viděli z kačírku, ale už jsem čekal náraz. Když jsi udělal na schvál, aby si to předvedl. No to určitě, to určitě. Kámo, co jsem teďka předvedl, to jsem ještě nikdy neviděl. Co? Tady normálně smrdí posekaná tráva. Já jsem vyjel nahoru z té hokejky. Tam nahoře jsem chytil smyk, otočil jsem se, podjel svodidel po trávě, po zádu, jsem jel až k Matadoru, kde jsem to, nějak se to otočilo a před kačírkem jsem najel na trati. Ale to ty vole, to nebylo dobrý. Ale já po té trávě jel celý ten vršek, jakože 300 metrů. Pozadu. Ty vole, kde jsou ty svodidla? Ty vole, to není dobrý. To není dobrý. 2,20, mám to na kameře, myslím. 2,23,6.